A otoč se, hajzle. Červeno! Zabíjeme, přidáme. A proč to někdo? Kam jde jdeš? Co je to tady? Na co je to za kopí ringboje mikina a moje kosa. Tak co je to za bordel? Jdem na ředitelku, půjď. Co je to za bordel? Zase šerenka. Ředitelka. Přijdete na ženu zítra. Přeci si dneska nebudu kazit den. Co je to za bordel? To by nebylo nejší. Ale jen ti to prostě rozbilo. Jebej to. Kráva, vachtová je kráva. Moro, co? Moro. Pryč, čau. A kuba, to je taková klička. Na první stupně jde na to malo smrady. Půjdeme do pěkla. Jde nahoru. Běž, dělej, vyběhni. Čau. U mě. Už jsi tak dobrý. Akce!
To vám tak vadí, pančako? Dobrý, pančako. To není moje, to je Mates, tady usně co nejvíc. Frérka přišla toho časem. Dřív jsem tam číme, vůlo. Tak počkej. Jak kdo ti mačka tu ty? Tělo na tělo. Bez zářivý ho zále nevíš. Počkej, že vypíte partnerka. No tak pojď. Rozbalte to! Já taky ne. Den, pančeko, uděláme malý interview. Jak dlouho děláte angličtinu?
A proč jste ho zabila? Co tam dělal? Proč jste zabila vlastního bratra? Ano, přesně, skončíš si. Hoši, skončete už. Šupejte! Jste fakt prašný. Už toho mám dost. A čeho? Debilí, skončím! S čím? Sám si sejď. Vrneš. Taky. Nevadí? Takhle. Dobrou chuť, dobrou chuť. Tak, zase Lucie vymyslická. Tibor, nepřižer si to. S tím prostě dnes. Nemáš čas. Nejo, nejo. Zdravím, zdravím. Zdravím, zdravím. Dobrý večer. Au. Já se žere, že? Jsem jenom předíval, jestli tam nejsou peníze, víš? Já nikdy ne. Čau, čau. Zdravím, zdravím. Ostrava. Pojď, Kuba.